V úterý 22. května odpoledne se u Letenského zámku sešli místní představitelé Starostů a nezávislých a TOP 09 k podpisu memoranda o společné kandidáce do podzimních komunálních voleb v Praze 7. Já bych chtěl všem poděkovat, že přišli na tuhletu akci, a na začátek bych chtěl vyjádřit velkou radost, že se nám podařilo se Starosty a nezávislými utvořit společnou kandidátku do komunálních voleb na Prahu 7. Navázali jsme tak na podobný akt, který už proběhl na magistrátu. Moc se radu z tohoto zbližování těchto dvou subjektů, protože jsou to subjekty proevropský a myslím si, že jsou to subjekty, které nejsou populistické a mají co nabídnout jak na lokální, tak na celostátní i celopražské úrovni. Víceméně došli jsme k tomuto závěru poté, co jsme zjistili, že nás spojují stejná témata, které na Praze 7 řešíme. Děkuju, já vás, pánové, poprosím, abyste se ujali tušky a podepsali to společné memorandum, aby jsme to stvrdili i podpisem. Podpisu se zúčastnila také Hana Marvanová, která povede společnou kandidátku obou politických subjektů do komunálních voleb v Praze. Děkuju. Já jsem velmi ráda, že se na Praze 7, stejně jako do voleb na magistrát, dali dohromady TOP 09 a Starostové a nezávislí. Myslím, že Praha 7 potřebuje silná uskupení, která ji budou dále proměňovat. Myslím, že pořád je na Praze 7 co zlepšovat. Jsou tady problémy s mosty, páté trojské lávky, další mosty v havarijním stavu, nicméně ty mosty se musí řešit citlivě a na to mám naprosto jasný názor, pokud je třeba o Libeňský most, že pokud ho lze zachránit, tak takovou tu unikátní stavbu máme každopádně zachránit. Společné uskupení se chce v Praze 7 zaměřit zejména na problematiku dopravy a parkování, dostupnost bydlení pro mladé a seniory a bezpečnost. Spolupráce mezi TOP 09 a Stan Praha 7 přinese několik zásadních věcí a témat. Dlouhodobě na Praze 7 se řeší bubny zátory, kde se bude v následujících letech rozhodovat o tom, co v této čtvrti, která má vzniknout, bude. My jsme našli společnou řeč s TOP 09 v tom, že bychom rádi propojili Letnou s Holešovicema, a to propojili takovým způsobem, aby zde vznikla živá čtvrť, kde opravdu budou byty, kde budou parky, kde zkrátka bude občanská vybavenost, kde budou mateřské školky a bude to hlavně místo, kde bude živo a kde opravdu bude ta čtvrť spojkou mezi Letnou a Holešovicemi. Tady na Praze 7 je pro nás velice důležitý téma dalšího rozvoje bubnu zátor a rovněž tak vlastně i otázka Libeňského mostu a asi i hlávkou mostu je nutný nějakým způsobem řešit a chtěli bychom, než se cokoliv bude dít s Libeňským mostem, zajistit adekvátní dopravu mezi Prahou 7 a Prahou 8. To znamená, že i když se bude most opravovat, nebo i když by se boural, tak nelze prostě připustit situaci, kdy Praha 7 bude od Prahy 8 odříznutá například na 2-3 roky. Chceme podporovat všechny věkové skupiny, od mladých po maminky s dětma, to znamená teda mladé rodiny, až po samozřejmě seniory. Chceme, aby naši seniori byli aktivní, chceme v tom podporovat, chceme opravdu spojovat napříč generacema. Chceme vytvářet ty možnosti, aby se starší občané mohli zapojit do toho aktivního života. Mou doménou vždycky byla problematika bydlení, takže bych chtěla přispět k tomu, aby se v Praze mnohem více lidí dočkalo dostupného bydlení. To je ovšem problém, který se musí řešit nejen na jednotlivých městských částech, ale musí tady být koncepční bytová politika celého hlavního města Prahy. O to chci usilovat a to samozřejmě pomůže nejen obyvatelům Prahy 7, ale celé Prahy. Prezident republiky vyhlásil termín konání komunálních voleb na 5. a 6. října 2018.